Dobré vítám se nové videa a tady v tomto videjku si budeme po dlouhé době zahrát Minecraft. No, nebudu to zdržovat, dejte like, odběr se zvonečkem a my jdeme na to. No. Takže dáme se tady náš svět, ať nevím, ať se namačte. Tohle není můj svět. Kde je? Jo, tady to. OK, pardon, omlouvám se. To... Jo. Od minula jsem tady ten dům už dostavil, pokud neberem v potaz tady ty dvě prkna. A jak asi víte, dům na 4 nožkách má tady blok. A tam taky. Ale má samozřejmě i nožky. A ty by jsem dneska nějak se pokusil uvařit. A nějak už napadlo, že na té jedné nožce prostě bude žebřík nahoru a je tu creeper. Bombas. To jsem neměl takhle na ní naskakovat. Jsem blbý, já vím, proč. Nejdu vidět, takže se zlepším světlo. A jo, teď už to je lepší. Já nevím proč, ale mám rád takový, když je to takový tmavý ty videjka spíš. No ale teďka to už je moc světlý zase. Ty vole. No, ukažme na to. Vykopu si tady nějakých pár tady těch stromků, ať máme na žebřík a na všechno. Takže já si to vykraftím. Dřevo a jdu nějak pokusit si uvařit tady to. Třeba tak, a že bych to udělal jako... Teď mi tady prasklo topení. Jako vypadá to takhle dobře. Tady máme kuřecí nožku. No, nějak tak to má vypadat. Já si tady hodím. Ach, já kámo, proč jsem tak blbej. Tak, no jo, to je úplně hnusný, ale nevadí. Tak, jak bych to tady takhle dodělal, ať pak si můžeme hrát s tím brákem. Ale tak tam ty dvě jsou úplně na hovno. Tam tady mám lavovou lampu. Pokud máte peníze na lavovou lampu, i hned si ji kupujte. Jakože bez ničeho. To je mega satisfying. Jaj. Hodím to zase Ne, zombík. No, hodím to zase sem, jsem chtěla říct.
Tak přesně tam jsem to dát nechtěl. Tak přesně tam také ne. Jo. Tak krása, kámo, koukej na to. No tak zase překvál jsem to. Ale na jaký bude ten vchod? Tam mám tu čestku na asi. No ale mám tam crafting. Což je dobrý. Ale nechci tam dát. Jo. Jo. Takže tady prosím vázu. No, kamo, kašlu na ten dole. Na ten žebřík. Mám tu docela hodně železa. Takže by som si, co mi chybí? Rovnou by som si asi udělal tak a boty, že? Ať máme výzbroj. Tam ta lavová lampa je nejvíc best věc, kterou jsem kdy měl. Boom. Boom. Jo. Tady mám prostě třeba půlku domu volnýho, ale na to se tě nikdo neptal. Nemám jídlo. Já myslím, že ani tady nemám jídlo. Mám tady 5 tablek. Já si tady asi budu pro matery pšenice boty. To mají, dobrý. Hihi. Dream. Hej, kama, jak se Dream do toho mohl trefit, když já jsem se natrefil z 5 metrů. Teda z jednoho bloku, pardon. Bylo trošku utrapený. No tak jsem se netrefil, no co si mě děláte, borce. Dejte like. Tady to bude taková o ničem série, nebo jakože díl. Tady to bude takový jakože... Jinak asi by vás zajímalo, kde jsou další díly série, kdy dělám můj film. A řeknu vám to takhle. Zatím nejsou. Jako mám je, ale zatím je nemám jak se stříhaný, tak vůbec jako asi je neplánuju ani stříhat. Já bych jsem buď to udělal nějaký jakože docela... Hej, borci, mám trávu. Teda... Jen pro ty, co ví. Hej, pojďte za mnou, kámo, teď mám senu. Konečně. Kámo, zlatý bedrock, kámo. Tam za tebou jdu, kámo, vidí tě, kámo, z 50 km a jdu za tebou. Ne, co to tady máme? Kámo, oni jsou fakt tupí, kámo. Kámo, já jsem prostě 5 metrů od nich a... Čum. Když je to jeden... Kámo, oni jsou úplně postižený. Pojď. Tak, pojďte sem. Vy jste tak hrozný, ty krávy. No nie.
tudyma, tou brankou. Ježišmarja, co to je za imbecile? Hej. Ale jo, výborně. Kámo, aspoň ty 2. Jsem blbej. Tak. Mějte dítě. Tak. Krásně jste udělala. Sice jsem ho neviděl, protože no. Nebudeme se bavit o tom, jak krávy dělají děti, ale kámo, ty. Co to je dneska za video? No, aby jsem se vyjádřil k tomu, proč nemám ty jakože další, už vás znovu proč nejsou další ty série z toho, jak dělám svůj film. Oni nejsou protože je asi jakože ani neplánuju dělat. A protože asi já vám to nechci spoilerovat úplně. A ten první díl se moc jakože vám nelíbil, tak jako má to snad asi 1 zhlédnutí, nebo já nevím. Což jako neříkám, že by to u mě bylo nebylo normální, ale prostě jako moc se vám to nelíbí, takže jakože je asi pro mě zbytečný to stříhat, jakože, kam jako chápeš. Ale pokud tady na tom videu bude do 3 dnů aspoň 3 lajky, tak by jsem to možná určit mohl. Ale zatím ne. Zatím jste mě naštvali. No to je dobrý, kámo. Ale jakože jinak, no já si myslím, že tady vedle sebe mám nějakou dobrou kejvku. A je to úplně napít. No ale tak zase nemuselo být to být tak špatný, jako no. Želízko, no to nebude špatný. No ale už to končí teda asi, ne? Končí. Ale želízko si vezmem. Želízka není nikdy dost. No, jenom 2. Tak zase jako mohlo tady být víc toho železa, jako nezalbal by jsem se, ale končí to tady. Bomba, skvělý, výborný, krásně. Miluji to. Já vím, že tyto video je kamo cringe po 3 minutách, ale to už natáčím 13 minut. Pro mě se to real zdá třeba 3 minuty. No. Já když... Co to je slepice? Želízko. Já vždycky, když něco začnu říkat, tak já jsem hrozný vyprávěč. Já nic neumím. Ani Minecraft. Vůbec nic. Já prostě, když něco řeknu, tak to hnedka zapomenu a začnu to říkat zase o 15 minut dál. No prostě, aby jsem to shrnul s tím filmem, asi pokračování toho nebude. Nebude pokračování toho, jak to natáčíme, ale natáčíme třeba včera jsme natáčeli a to byly docela dobrý scény. Já vám to jako nechci spoilerovat, ale nebudu vám to spoilerovat. No, co se tam stalo? Stalo se tam jako, že oni mě chytili a prostě mě tam jakože zavřeli, stříleli do mě, měl jsem v sobě třeba 4 kulky, nebo to je víc.
třeba 10 kulek jsem v sobě měl, ale furt jsem žil. A pak mě prostě dali k výslechu a tam prostě, nevím. No, dál vám to spoilerovat nebudu. Ale jinak chtěl jsem říct, že jdu asi na nějakou malou procházku. Wow, tady tam je jenom pokračování té procházky bude v příštím díle. Tohle je takový výprava první part, nebo tohle je stavění baráků druhý part. To je prostě výprava první part a stavění baráku druhý part. Prostě to jsou 2 party dohromady. Hikama nechápu, co na tom nechápete. Tak já, kdyby jsem byl vám, tak já to taky nechápu, protože to říkám úplně debilně, ale prostě asi víte, jak to myslím. Tady to video ani nevím, proč natáčím, prostě jsem potřebovala něco natočit. A jinak dneska asi, co to teďka natáčím, tak dneska má vyjít video, nebo můj projekt. Počkej. Vždyť. Tam někde je spawn. Vždyť já jsem to takhle obcházel. Vždyť tady to si pamatuju, tady to je spawn. Takže počkej, takže tady je ta obří kývka, kde jsem chcípnul. A netrefil jsem se do vody. No když, kamo, tady je ta kývka. To jsem tu jako vesnici měl takhle blízko. Jenom já jsem blbej. Jo. Kamo, ale to ty vole. Ale jako nevím, kde to je, takže jo, tuto je. Jo, tuto je. Takže here we go. Jdeme. Ještě předtím se napotkám. A jdeme. Ty vogana. Jo. Kde je skeleton? Ještě někdo tady má se mnou problém. Tak. Slyším tu někde zombíka. To není dobré znamení. Ty bogo. Ale vím, co je dobrý znamení. Že tady to je extrémně velký. A že mám železo, to je taky dobrý znamení. Wow, ty vogo. Já chcípnu za chvíli teda. Já nechci chcípnout, mám postavu. Se tu hodím spawn point. Želízko to si vytěžíme. Počkej. Mně ten čas plyne hrozně rychle. No. Tady to je asi první část z toho, jak to prozkoumáváme. No, určitě tady nehodlám odejít z téhle kejvky, než tady nevyrabuju úplně všechno. Takže za chvíli vyjde asi druhý part toho, jak tady těžím. A to se jako má co říct. Tohle možná bude rozdělený sakra na 4 party.
protože ta kejvička je extrémně velká. A nehodlám jedno video natáčet středné. Ty vogo. To není vhodný, kámo, brácho, chodit záda. Kde se snad vhodné? Nejlepší je, že tady hnedka mám postýlku. Takže už tady na to asi kašlem a uvidíme se u dalšího partu. Tady to video bylo docela divný, já vím, také by mě asi nebavilo, ale prostě jsem něco dneska potřebovala natočit, nebojte, ale našli jsme tady tu obrovitánskou kejvku, takže se na ní v příštím díle určitě půjdeme kouknout a zatím asi nashledanou, dámy a pánové, a nezapomeňte tam napalit ten like, odběr se maličkem, prosím, pro vás to tak jedno kliknutí a pro mě to asi zachrání život, takže zatím čau.